Dovolte mi, abych vás přivítal na zápase 27. kola Fortuna ČFL, a to mezi týmy Štěchovice a Slavoj Vyšehrad. Dnes budeme sledovat zápas mezi Štěchovicemi, které jsou po 25 zápasech na aktuálně 7. místě a budou mají 40, a Vyšehradem, který je po 25 zápasech na místě 3. a budou má 52. Nyní se sledují obou hosté. Nejprve hosté FC Slavoj Vyšehrad, stupránce s vlastníkou Martin Otáhal, s dvojkou. Ve 44. utkání střelil trojku zápasu hráč hostí s číslem 9 Jan Vejvar. Ale tam je, že to má vysvětlit, že to má vysvětlit.